Dobrý odpoledne, já jsem si připravila můj životopis ohledem na můj umělecký vývoj. Narodila jsem se 22. června 1985 dvěma sympatickým rodičům. Maminka si mě hned od začátku velmi oblíbila. Koupala mě ve vaničce, kupovala mi řechtačky a abych pila mateřské mléko té správné teploty, spala maminka každou noc ve sklepě na 7. schodě. V 7. třídě jsem se zamilovala do učitele občanské výchovy. Chodila jsem za ním po vyučování do kabinetu a on mi za to daroval krásné náramkové hodinky, pravé české primerosky. Jednou nás ale v kabinetu nachytal pan ředitel a aby pana učitele nezavřeli, musel emigrovat do Ruska. Tam ale znásilnil hluchoněmou a pak jí přerazil ruce, aby to nevykecala. Byl odsouzen k smrti na elektrickém křesle. V Rusku ale šetří proudem a tak ho prý k elektrickému křeslu jenom přivázali, připojili na něj kabely a pak ho umlátili klackem. Po základní škole jsem krátce chodila do školy pro děti se zbytky zraku. Po prvních zkouškách jsem však byla přeřazená do školy pro děti se zbytky mozku. Ani tuto školu jsem pak nedokončila a tak jsem se rozhodla dát se na umění. V Praze na Barrandově se právě točil nový film Titanic 2, tak jsem šla za panem režisérem, zda bych nemohla hrát krásnou Rose. Režisér si mě prohlédl a řekl, že bych mohla hrát maximálně díru v lodi. Potom jsem se seznámila s Benjo Bandem a tam jsem se zeptala Ivana Mládka, jestli by si mě nevzal za ženu. Ivan Mládek se na mě zadíval a řekl, sice nic moc, ale na chatu to bude dobrý. Jako Pačko, přesto požádáme, aby si náma česková křečka, písnice, neopatrný křeček. Železniční vlčka povalila, křečka z utáler se s nás budopolí. Stali pak se s křečkou nezradilo, vlčku stali pak tě něco nebolí. Dopadlo to výborně, jsem jen trochu v šoku, s pravdou by to nábrstek nějakého moku. Na kolejích nebudu už nikdy dělat bobky, ale tam bych měl na zádech odrazové stopky. Železniční vlečka povalila, křečka z utáler se z nás budopolí. Stali pak se s křečkou nezranilo, vlečko zdali pak tě něco nebolí.